Sedni tam. Sedni tam. Gampi. Gampi. Ale dej stopa. Je hodný gamtík. Stopičku gamtík, tak je hodný. Hodný gampík. Stopičku gampík. Tak. A já na stopičku. Je hodně. Kogan. Je hodný. Dej stopu gun. Stopu, daddy. Kde pak je stopa gumpy? Co to je? Ready. Ready stopu. Stopu gun.
Hledej stopičku Gan. Je hodný. Hodný gampík, hej. Stopo gamp. Hledej stopu Gump. Gumpiku. Stopu Gump, tak je hodný. Pardon, děkuji. Stopičku Gumpy. Hledej stopičku Gumpy. Zpět. Je hodný, moc hodný Gumpy. Tak je hodný. Jo, baby. Pomalu. Fajnček, co tě nechce přijet, tak je hodný. Jam, hledy. Stopičku.
Stopičku, Gumpy. Moc hodný, nesmíš, nesmíš. Stopo, Gump. Ty hodný. Moc hodný, Gumpy. Pak je stopička Gumpy, co? Tady je stopičku. Pak je hodný. Stopečku, Gump. Je hodný. Stopečku, Gump. Je hodný, baby. Je Gumpyku, co? Kde pak je stopička? Je tam. Ukaž stopičku, Gumpy. To je trouba. A co tohle? No, to je dost. No, konečně. Tak je hodný, naše.